Ahoj, vítám tě na svém YouTube kanále. Dneska jsem vám chtěla ukázat háčky, které jsem nově vyrobila. Najdete je u mě na e-shopu, odkaz najdete dole pod videem, takže určitě se podívejte a neváhejte a kupte si je, jestli se vám budou líbit, protože všechny mám jenom po jednom kuse a nevím, jestli je vůbec budu dovyrábět, jo, v téhleté barevné kombinaci. No a teď se na ně pojďme podívat. Máme tady tyhle ty krasavce a postupně si je můžeme projít a ukázat si každý zvlášť. První, který tu mám, je vlastně celý fialový, se srdíčkem, hezky takhle střídavé barvičky. Sestavovala ho moje dcera 3letá, takže určitě pro milovnice fialové je určitě must have kouskem. Tak, další, který tu mám, je takový docela neutrální, s tím, že nahoře máme takovou vlastně slunečnici, kytičku do fialova, nebo spíš růžovo-fialovou, jinak je to vlastně jsou takový spíš neutrální barvičky. Tak, další s kytičkou, ta určitě tady se bude hodit tato s tou bílou, proto tak úplně nevyniká, ale je krásná jako barevná, jsou tam různé barvičky, střídají se, je to takový veselější. Tak, potom pro milovnice modré barvy a bílé, tak tady s hvězdičkou, hezky se tam krásně střídají barvičky, opět nápad mé dcery, takže určitě doporučuju, komu se líbí, tak neváhejte. Tak, teď něco veselějšího i to, co máme teď, když je takhle květen, tak je to vlastně i, to vypadá jako modrý nebe, sluníčko, zelená tráva, určitě to vypadá moc pěkně, takže určitě zase se krásně k něčemu bude ladit a hodit, takže neváhejte. Tak, předposlední, který tu máme, tenhle mám takový pocit, že taky sestavovala dcera, je takhle barevný, s tím, že se střídají zelená a žlutá, ona ráda takhle střídá ty barvičky, ale aby to bylo takový trošku nevšední, tak to tady doplnila tou modrou. Tak. A poslední, který tady pro vás mám, je tenhle krásný růžový, ten jsme dělali spolu, s tím, že samozřejmě nahoře, když je růžový, tak chybí srdíčko, je tenký, jo, je modrý, ale je jako že to je 2,5, jestli se nepletu. Tak, jo, ale máte ho krásně růžovo, bílý, s přídavkem teda té fialové kuličky. Tak, to jsou všechny. Určitě neváhejte a jestli se vám líbí, tak si háček objednejte. Moc ráda pro vás ho zabalím a ráda vám udělám tímto radost tady těma všema háčkama. Určitě zase brzy nějaké dovyrobím, ale neslibuju, že budou vypadat takhle. S velkou pravděpodobností budou vypadat trošku nějak jinak, takže jestli máte mezi tím svého favorita, tak určitě neváhejte a objednejte si. Kdyby se vám nějaká barevná kombinace třeba líbila a nenašli byste ji u mě na e-shopu, zkuste mi napsat a zkusíme společně něco vymyslet, tak abyste svůj háček třeba ve své barevné kombinaci měli. Tak, jestli se vám moje videa líbí, poprosím, odebírejte můj kanál, sdílejte, lajkujte má videa a budu se těšit zase u dalšího. A teď už se spíš asi budeme taky vídat i takhle, že mě uvidíte. Tak je to sice to pro mě trošku vystoupení z mé komfortní zóny, ale těším se na vaši zpětnou vazbu. Tak si mějte hezky a ahoj!